Ahoj, sme tu opäť a dnes sme sa rozhodli ísť znova na rovnaké miesto, kde sme boli predtým, len s tým, že pôjdeme na rozhľadňu. Dnes je tu s nami Káťa. Prvé. Aké sú pocity zatiaľ? Je moc dobře. Zatím je to v pořádku, je trošičku víc chladno než minule, ale řeknu, že to je dobrý. A čekají nás dneska jedna rozhledna, dva kláštery, pokud se k němu staneme. A ještě bych chtěl najít jednu takovou výhledu, kterou jsme minule minuli, která je ještě trošičku vejš. Už by tam někde měla být schovaná nějaká venkovní hotelecká zóna. Já si nejspíš nakazuju. A kantýna bude hnedka další zastávka. Tak, dali jsme si zastávku na jídlo. Takže Ivan si dal grécky šalát. A aký je? Dobrý. 105 euro, tak je docela, je tam toho poměrně dost, je tam celá peta. A až na to, že nás předběhla nějaká postarší milá řecká dáma, tak to docela šlo. Takže dáme si teda trošku posledně, oddychneme si a pokračujeme ďalej. Rebríku, áno. Odebe sme ešte v rebríku. Ale bolo trešné. A ako sa vám páči výhľad pocity? Výhľad je krásny, rozhodná je taková pred spadnutím. Mne sa líbí rozhľad pohľad. A dalo by sa tady asi i spát, bych řekl. Stanovať. Môže nikto spí. Dáme pohľadu dole, pohľadu. A čeká nás dále ještě procházka na nějaký kopec vedle, kde by mělo být vidět na letiště na druhou stranu. A potom kláštery s klášterní zahradou plnou olivovníku. A co ještě nás čeká potom? Ještě uvidíme. Samozřejmě záleží, pokud se začne pršet, protože tam je černý mrak z těch zakletých kopců, kde jsou zase ty keře posedlý démonama. Jako, a mě na to sem posílají. Ok, já vám radši ukážem, ako to tu vyzerá, takže za mnou můžete vlastně vidět. A výhled rozhladně. Krásný výhľad na Athény, úplne v diaľke vidno akropolu, čo bohužiaľ nemôžete vidieť. Vlastne. A tiež more, áno. More. A pred náma to nemôžete vidieť, tam sú skautici. Je tam moje more. Tých vám radšej neukážu. Tam je more, áno. More. Hej, a začínam pomaly zapadať slniečko, ale je to fakt krásne, takže si to tu užívame. Jo.